Máma jezdila dračí lodě, táta byl dobrovolný hasič. On si ale stejně jako brácha vybral fotbal. Nejen díky pozici na hřišti, ale i podobě je považován za českého Verratyho. Byl kapitánem juniorky PSV, se kterou vyhrál titul. A momentálně je jedním z nejvytíženějších českých krajánků. To je další host Fortuna Baru. A tím hostem je záložník Twente Enschede a také české reprezentace Michal Sadílek. Ahoj. Ahoj. Michala Sadílka najít v České republice není úplně obvyklý jev. Michal ale přijal na reprezentační sraz. Jak se těšíš? Dva zápasy? Tak těším se moc. Každý reprezentační sraz je pro mě velká událost a těším se na to, že můžeme odehrát dva domácí zápasy teď. Ty jsi v Ačku, vlastně s Davidem Zimou jediní dva, když nepočítám Hloška, který byl už delší dobu mimo, jediní dva, kteří do toho spadli z 21, z té poslední 20. Držíte spolu partu? Abych pravdu řekl, tak Zimič i do té 21 přišel trošku později a těch zápasů s náma neodehrál moc. S Hložanem jsme víc v kontaktu, protože ten byl v 21 už od samého začátku. Takže partu držíme a škoda, že tam není ještě víc těch kluků. Já se ještě zeptám na jednu věc. Ty jsi vlastně vyrůstal hrozně dlouho v Nizozemsku, kam jsi odešel nějakých 15-16. Jak vlastně znáš ty kluky, se kterými jsi sešel v Ačku, jak tě přijali? Protože ty jsi s nimi vlastně nevyrůstal, nepotkával jsi tady v nějakých ligových soutěžích. Tak samozřejmě byl jsem v Liberci, takže proti některým z těch kluků jsem hrával, ale poznáváte se čím dál tím víc, jak ten sraz se vyvíjí a určitě mi pomohlo i to, že jsem s klukama mohl být během toho eura a strávili jsme spolu asi 35 dní, 36 dní, takže za tu dobu jsme se poznali a trošku zblížili, takže to mi určitě pomohlo. A byla taková ta představovačka, ahoj, já jsem Michal Sadílek a tak? Jo, ze začátku jo, tak protože jsem nevěděl, jestli mě kluci znají, ale myslím si, že v té repre už se všichni tak jako o sobě ví a je to příjemné. Čekají vás dva zápasy, což to budete hrát s Kuwaitem, ale budete hrát s Estonskem, to už bude ostrý zápas. Jak na to nahlížíš? Tak samozřejmě je to ostrý zápas, my chceme skončit na druhém místě a s tím do toho zápasu taky půjdeme, že ho budeme chtít vítězně zvládnout a samozřejmě, že musíme trošku spolehat i na ten vel s tou Belgii, aby nám Belgie trošku pomohla a těším se na to, tak bude to zase velký zápas pro nás, pro všechny a důležitý, takže doufám, že to zvládneme i s podporou diváků. Bukmekři vám hodně věří, především na to Estonsko, to je jako jasné, ona už ta důvěra potom směrem k postupu přímo na šampionát není tak třeba velká, ale to mi řekni, jak budete sledovat nějak vel z Belgie? Tak myslíš, že to někdo bude vědět? Teď, abych pravdu řekl, asi se to bude hrát ve stejný den. Ve stejný čas, takže já si myslím, že nikdo nebo možná vedoucí třeba o tom bude vědět, ale že by to dával najevo třeba v poločase, jak se ten zápas vyvíjí, tak to si myslím, že si to nechají jenom pro sebe a nechají nás se soustředit jenom na ten zápas. Když jsi poprvé nastoupil v základní sestavě reprezentace, bylo to wow, o čem jsi snil vlastně od malička? Jo, tak byl to zápas s Ukrajinou a musím říct, že všechny ty události, co se v té době děli kolem mě, tak jsem ani neměl nějaký čas se na ten zápas až moc soustředit, protože jsem měl den před maturitou a třeba ještě 3 hodiny před zápasem na hotelu jsem se učil látku, takže možná i to mi pomohlo, že jsem měl hlavu i někde jinde a prostě jsem vešel na hřiště a snažil se akorát dobře zahrát a myslím si, že i výsledek 1-1 s kvalitní Ukrajinou není vůbec špatný. A jaký byl výsledek maturity pak? Maturita proběhla úspěšně, takže jsem odmaturoval. A měl jsi druhý den v hlavě zase fotbal místo toho, co ses učil? No, právě že to ani ne, protože hodně jsem se soustředil na tu maturitu i vlastně během toho působení v Liberci jsem se musel hodně na to připravovat a i třeba 2 týdny po té maturitě jsem pořád ještě v hlavě měl tu zkoušku a ani jsem nemohl uvěřit tomu, že jsem to udělal.
Na druhou stranu z Liberce ten Milan Knobloch, dvě vysoké školy, tak to docela byla průprava, ne? To byla výzva. Jo, tak vedle Milana jsem dokonce i seděl v kabině, takže už jenom jeho poslouchat je zážitek a musím říct, že to byla motivace, když jsem ho viděl a když jsem vlastně věděl, co vlastně dokázal v té škole. Jak jsi zvládal to dálkové studium? Ono to není jenom o tom posledním roce, ale bylo to i o tom předtím, když jsi vlastně byl v Nizozemsku. Tak já vlastně dálkově studuji už od prváku, takže jsem na to byl připravený a vlastně ten čtvrták už jsem měl všechno najeté, jak se připravovat na ty zkoušky a asi mi to pomohlo v tom. A bylo to něco jiného, než co třeba dělají holandský kluci, tedy nizozemský kluci, kteří učí se nebo ne? Nebo už se opravdu v tom tvém věku věnují jenom fotbal? Tak když jsem přišel do akademie PSV, tak tam je velký tlak na to, aby tiž hráči měli vzdělání, takže dva dny třeba v týdnu byly úplně jenom zaměřené na tu školu a když někdo potřeboval být ve škole a ne na tréninku, tak mu nedělali problém. Takže v té akademii na to hodně dbali, ale potom už v tom Ačku, tak tam už to nikomu moc nezajímalo. Tam už to prostě byl jenom profesionální fotbal a to bylo vše. A ty se z toho účastnil, nebo si jel svůj individuál, tedy to, že jsi měl v Čechách školu? Když jsem poprvé přišel vlastně do PSV, tak mě hodili po týdnu do mezinárodní školy, takže jsem dva týdny chodil na mezinárodní školu a po těch prvních dvou týdnech mě pak dali už do normální třídy, kde jsem měl normální předměty jako ekonomika a psychologie a tak dále. Ale potom, když jsem si to takhle všechno probíral, tak jsem si řekl, že to tam přeruším a že se budu soustředit jenom na tu českou školu a nebudu to dělat vlastně dvakrát a ve dvou jazycích. No a třetí jazyk nizozemština, jak jsi se do něj dostal? Tak dostal jsem se do nizozemštiny vlastně kvůli akademii, protože jak jsme tam přišli mladí kluci, taky chtěli po nás, aby jsme rozuměli třeba trenérům a vlastně i aby nám to pomohlo trošku se adaptovat v tom klubu a najít si jakože nové přátele. Takže díky akademii měli jsme třikrát týdně hodiny holandštiny, takže si myslím, že během roku a půl jsem plynule už uměl holandsky. Udělal jsi Inburgering, tedy tu zkoušku, kterou se tam uznává cizincům, že jsou vlastně jako domácí? Tak udělali nám vlastně, nebo měli jsme na klubu jednoho učitele a vlastně poté udělané zkoušce, tak jsme dostali kurz vlastně holandštiny, že jsme absolvovali. Certifikát. Certifikát, přesně. Vyrůstal jsi v Eindhovenu, kde k tobě přistupovali jak? Řekni mi, byla taková ta klasická pěstounská rodina, to znamená, dostal jsi se někam k místním? Hned, jak jsem přišel, i během té stáže předtím, než jsem definitivně do PSV přišel, tak jsem byl na prohlídce u jedné paní doma a dá se říct, že už tam se byli rozhodli, že kdyby to klaplo, tak k ní půjdu, protože mě to vyhovovalo, byl klid. Byla to jenom paní vlastně rozvedená, měla psa a kočku doma, takže mě to úplně vyhovovalo, já mám rád klid a tam jsem ho měl po celou dobu, co jsem tam žil, asi 3,5 let, než jsem se potom přestěhoval do vlastního, takže já na to hodně vzpomínám, do dneška jsme v kontaktu a bylo to příjemné. Mám si to představit, že jsi normálně dělal domácí práce, to znamená dostal si na úkol myčku nebo něco takového? Ne, to vůbec, to zase ona věděla, že se potřebuji soustředit na fotbal a že jsem prostě ráno odjel na klub a vrátil jsem se až pod večer, takže že by mě nutila do nějakých domácích prací, tak to vůbec. Naučil jsi se jezdit na kola, nebo už to z Hradiště uměl? Protože Hradiště je taky pašta, kde se relativně kolo používá. Tak na kole jsem se naučil, ale musím říct, že hlavně první rok pro mě byl hodně zajímavý
kvůli tomu, že jsem byl takový stydlivý a dostal jsem jenom kolo. A na tom kole jsem jezdil celý rok, i když sněžilo, pršelo, takže... To tam jezdí všichni, ale... Já vím, to tam jezdí všichni, ale já na to nebyl zvyklý, když byl prostě úplný slejvák a dojel jsem vždycky z domu na klub úplně promočený a za hodinu a půl jsem měl asi trénovat, takže to pro mě bylo něco nového a i po tréninku vlastně člověk měl dvoufázové tréninky a potom ještě měl jsem to asi 9 kilometrů z akademie domů, takže hodně kilometrů jsem strávil na koletě tu sezónu první. Dá se říct, že jsi tak jako zamiloval Nizozemsko, že bys si dovedl představit tam pokračovat nebo respektive třeba žít? Nebo počítáš s tím, že pak návrat do Čech? Už jsem nad tím trošku přemýšlel, ale myslím si, že jsem ten člověk, který má rád prostě Česko a myslím si, že po kariéře určitě budu v Česku bydlet. Vím z vlastního případu, jo. Dostat přítelkyni, manželku do Nizozemska, jasně, jednou, dvakrát, wow, podívá se, ale pak bych chtěl někam do tepla, asi to u tebe bylo něco podobného. ne, to já zase mám jako přítelkyni, která se mi hodně přizpůsobuje a vím, že je to se mnou někdy složité, takže já si myslím, že jsme oba dva typy, kteří mají rádi prostě Českou Moravu a ten klídek tam, takže budeme tam. Vyměnil jsi Eindhoven za provinci Ufraisl a teď jsi v Twente, v Enschede. Jak proběhla ta aklimatizace? Řekni mi vlastně spíš prakticky, máš pořád byt v Eindhovenu, protože tam jsi na hostování. Kde je tvůj domov teď? Tak byt v Eindhovenu už nemám, protože jsem si z něho vystěhoval věci, abych ho zbytečně neplatil dále. Takže jsem teď v Enschede, dočasně jsem bydlel u Váši Černého, potom jsem přešel do dočasného bytu po bývalém řediteli Twente a vlastně tenhle týden bych měl dostat klíčky od mojeho bytu, kde už bych se měl nastěhovat úplně se všema věcema a začít tam žít. Nepohoršíš si po ředitelském bytě? Právě že ne, byl to takový byt nebo kancelář, prostě, že to bylo takové jenom, že šlo vidět, že ten člověk tam víc pracoval, než aby si tam užíval nějaké pohodlí, takže si myslím si, že si nepohorším a už se těším. No, nepohoršil jsi ani s tím vytížením, že jsi přišel z Eindhovenu do Enschede, tak v Twente pravidelně hraješ. Jak jsi s tím byl spokojený, s tím svým transferem, kdy vlastně jsi měl spoustu nabídek, mluvilo se tady o Spartě, mluvilo se o dalších destinacích a ty jsi vybral Twente. Jak to teď hodnotíš po půl roce? Tak hodnotím to jenom pozitivně a už ten první dojem, když jsem v tom klubu byl a fanoušci, lidi kolem, úroveň tréninku a prostě to zázemí, tak je na špičkové úrovni v Holandsku a já si to hodně chválím, to angažma a doufám, že to tak bude pokračovat jako doteď. No, ty jsi druhý nejvytíženější hráč Twente v poli, vlastně po Robinu Properovi. Bráchovi Dafiho Propera, se kterým jsi hrál podle mě v Eindhovenu určitě, že jo? Trénoval jsem s ním párkrát, nebo jako první 3 týdny asi v téhle sezóně. No a to znamená druhý nejvytíženější hráč, přišel na hostování, ono se tam na to úplně nenahlíží, že jsi jenom vlastně zapůjčený a berou tě? Tak určitě já mám hostování z obcí, takže můžu dokonce se potom stát i oficiálním hráčem jako Twente. Ale v Holandsku nebo takhle si myslím, že v Evropě na to moc nenahlížejí, když přijde hráč na hostování, že to berou spíš jako, že ten hráč má tomu týmu vypomoc a to si myslím, že čekají ode mě a máme další hráče, jako třeba z Anderlechtu nebo z Kolína nad Rýnem, co jsou tam na hostování. Máme z Manchesteru City jednoho talentovaného útočníka, takže všichni jsme prostě připraveni za to Twente bojovat a ukázat, co v nás je a tak pomoct tomu týmu. A myslím si, že doteďka i my, co jsme tam na hostování, my kluci, tak
tak zatím se nám jako daří. Tak je tam klika sidehovnu, understyle v bráně, že jo? Jo, to mi taky rozhodně pomohlo ze začátku, nejenom Váša vlastně, který mluví stejnou řečí jako já a rozumíme si, ale i vlastně Lars understyle, kterého znám z PSV. Máme kondičáka, co byl v juniorce PSV, takže toho jsem taky zažil. Takže je to tam příjemné prostředí a dobře se mi tam pracuje. Ještě z jedné věci bys mohl být teoreticky v šoku. Ty jsi odehrál utkání proti Eindhovenu. Jak je tohle možné? V Nizozemsku se to vůbec neřeší. V Čechách by vlastně nemožné nastoupit, aby hráč na hostování hrál proti týmu, kterému patří. Ale ty jsi vlastně proti PSV odehrál zápas, na který bys asi radši zapomněl, 2-5, ale jak to, že jsi hrál? Bylo to pro tebe třeba překvapení, že tam není žádná podmínka, žádná restrikce? Ne, tak... Já taky beru hostování, když klub pošle hráče na hostování, tak je to asi kvůli tomu, aby hodně hrával. A dává to logiku, ale v Čechách? Já v Čechách jakože tomu nerozumím, abych pravdu řekl, takže tohle mi dává větší smysl prostě, že kor ještě, když má člověk nebo hráč nastoupit proti svému vlastnímu klubu, tak ta motivace je o to větší a jako abych, že si říkal, že abych na ten zápas jako zapomenul nejradši, tak to ne. Já jsem si to hodně užíval, i když 3 dny předtím jsem měl chřipky a horečky a ležel jsem doma v posteli a modlil jsem se, abych ten zápas vůbec stihnul, tak naštěstí jsem se dal nějak dokupy. A i ti fanoušci mi tam přijali a po zápase, když jsme šli do autobusu, tak tam pár fanoušků čekalo a tleskalo, takže já jsem z toho hodně užil a samozřejmě, že výsledek nebyl úplně, jaký jsme chtěli, ale takový je fotbal. Já se ještě k PSV vrátím, ty se s toho teď dotknul, ty jsi tam dělal vlastně kapitána juniorky, což se asi cizinci jen tak nepovede. Pořád musíme uvažovat, takže na nás koukají, že jsme spíš východní Evropa z pohledu Nizozemců. Myslíš, že tam ještě máš určitou stopu, nebo takhle? Tebe poslouchali kluci jako Chakpo, Malen a takový, kteří s tebou byli tehdy v týmu? Jo, tak mám si mají dobrý vztah. Do dneška jsme v kontaktu s klukama jako Chakpo, Tejze, Obispo, takže to jsou všichni hráči, kteří teď pravidelně nastupují za PSV a já jsem za ně hodně rád, protože my jsme měli fakt hodně kvalitní tým. A když se teď podívám na ty kluky, co tam byli se mnou v týmu a s kterými jsme hrávali, tak si myslím, že celý základ hraje prostě v evropských soutěžích. Máme Lundvik hraje v Dánsku, první soutěž, Skamaka hraje za Sassuolo v Itálii, takže to jsou všechno super, super soutěže, super týmy, takže nenadarmo jsme byli dvakrát šampioni Holandska v U17 a v U19, takže do dneška jsme s klukama v kontaktu a byli jsme velmi dobrý tým. No a jsi v kontaktu i s Markem van Bommelem, který vás tam vedl jako trenér. Teď asi poslední 4 měsíce ne, protože byl hodně vytížený asi ve Wolfsburgu, teď ho bohužel vyhodili, takže asi má svoje problémy teď, takže nejsme teď v kontaktu, ale vždycky, když se něco třeba stane, nějaká zajímavá událost, tak si napíšem. Když máme narozeniny já nebo on, tak si pogratulujeme a to je všechno. No pro Marka van Bommela jsi byla jasná šestka. To znamená kapitán, defenzivní záložník, jasný. Ale teďko, jaký je tvůj post? Já když se podívám na tuhle sezónu, tak ty jsi byl 5x levý bek, 4x defenzivní záložník, 3x tam jsi veden jako centrální záložník, jako středák. Mm-hmm. Co je tvůj post teďko? Tak asi střední záložník, nebo já se furt beru jako střední záložník a de facto potom je na trenérovi, na jakém postu mě využije, kde mě zrovna v tu danou chvíli potřebuje, ale já jsem vždycky říkal a asi budu vždycky říkat, že jsem střední záložník. A ta levá strana obrany, já jsem koukal, že ty velký zápasy, Eindhoven, Ajax, to si hrál vždycky středáka, ale teď třeba proti Heraklesu si šel nalevo. Bylo to, že někdo chyběl, nebo že prostě to bylo nějak takhle takticky určený? Tak ono i záleží vlastně, jestli jsou všichni zdraví a i ten způsob té hry proti těm velkým týmům, že třeba Ajax, PSV, to jsou všechno zápasy prostě ve velkém tempu a
když hrajeme třeba proti Heraklesu, tak nechci říct, že ty zápasy nejsou ve velkém tempu, ale je to spíš takové obojovnosti, není to moc o fotbalovosti. A máme legendu klubu Wout Brama, 36 let. Taky občas má nějaké zdravotní problémy, ale když jsou ty velké zápasy, tak většinou hraju já toho středního záložníka, když máme zápasy proti těm papírově slabším, tak on hraje na té šestce a já potom hraju třeba toho levého obránce. Ale vždycky v tom průběhu toho zápasu se posunu na středního záložníka, takže není to, že bych celý zápas odehrál na tom levém obránci, ale většinou tam začínám. Vy jste jako Twente dokázali vlastně v téhle sezóně, podle mě jako jeden ze čtyř týmů, vy, Utrecht, Heracles porazit a teďko Go Ahead Eagles, obrat o body Ajax Amsterdam. Nedokázal to nikdo ani v pohárech, v Lize mistrů, ani v domácí soutěži, kromě těchto čtyř týmů. Čím si to vysvětluje, že se vám to povedlo? Vy jste dotahovali do gol, strali až v samotném závěru, ale povedlo se. Jo, tak musím říct, že i ten zápas proti Ajaxu nám vyšel. Hlavně hráli jsme doma před domácím publikem a to je pro nás prostě třeba 20% výkonu navíc, protože to naše ultras domácí, tak to je neskutečné a musím říct, že každý domácí zápas je zážitek pro mě. A my v tom zápase proti Ajaxu jsme byli, troufám si říct, že i dokonce lepší, že jsme si zasloužili víc než body. Já vím, že se na mě dívá, že ti to moc nehraje, ale ten zápas nám vyšel a přestřelili jsme dokonce i Ajax a Ajax nám dal takový náhodný gól, prostě z ničeho, odrazilo se to od tyčky, přesně potom na nohu hráči v takové skrumáži, takže 1-0 pro Ajax to bylo a potom jsme prostě tlačili a po nějaké dohrané standardce pak vlastně Robin Prepper za vápnem vystřelil nám bod a ta euforie byla prostě velká, protože Ajax... No počkej, oni dostali dva góly za celou sezónu, za 12 zápasů a vystřelili jeden z nich. Takže... Přesně. No jako děláme si občas toho srandu na klubu, že by ho asi měli koupit a aby prostě těch gólů měli ještě míň, no ale ne, prostě fantastický zápas a se vším všudy, prostě diváci, bylo skoro plno, takže fakt vzpomínám na to jenom dobrá. Ty jsi mi říkal, že jsme spolu točili Fotbal Extra a tehdy jsme se bavili vlastně o Eindhovenu a říkal si, zažil jsem jako kapitána Luka de Jonga. Samozřejmě ikona Twente mimochodem, který pomohl k titulu, ale teď máte Rickyho van Holzwinkla. Jaký to je takovýhle hroťák vepředu? Jsou to kluci, kteří čekají na balony nebo jsou třeba v kabině aktivní? Tak musím říct, že Ricky je hlavně v kabině aktivní, jakože dělá tam veškerou srandu a je to takový prostě týmový hráč a všechno, co se děje, tak to jde přes Rickyho. A na hřišti musím říct, že ta kariéra, kterou on má, tak člověk si může myslet, že to bude takový hráč, který je strašně sebevědomý a bude prostě hrát jenom na sebe, ale to je fakt prostě borec, který by se rozdal pro ten tým a má třeba zápasy teď, 3 zápasy za sebou asi nedal gól a asi pro útočníka to není nic příjemné, kor jeho kvalit, ale on prostě jak nám pomáhá napadáním a tou černou prací, tak musím říct, že je to hodně kvalitní hráč a i skvělý člověk. Jaké máte ambice jako Twente? Když se podívám na to, co si o vás myslí bookmakeri, tak to, že byste udělali titul 450, to asi o tom se moc uvažovat nedá, kor v současné formě Ajaxu. Ale umístění mezi první trojkou, nebo vlastně tou sedmičkou, co je cíl? Tak my jdeme od zápasu k zápasu jako tým, ale když třeba občas náš sportovní ředitel má nějaký rozhovor, tak vždycky zmíní, že naše ambice by měly být jako ty nejvyšší nebo v tom Twente, a to je dostat se do play-off o evropské poháry. To znamená skončit mezi první sedmičkou. A já si myslím, že tým na to určitě máme, že i to přestupové období se Twente hodně povedlo. Že získali hodně kvalitní hráče. Sice přišlo asi 10 nebo 11 nových hráčů, takže než si to sedlo, takže první 3 zápasy to šlo asi vidět, že jsme získali jenom jeden bod
a potom jsme měli šňůru prostě zápasu, kde jsme vyhráli několikrát za sebou a myslím si, že už jsme si sedli hodně dobře a na hřišti to teď jde hodně znát a uvidíme, kde skončíme, no. My jdeme od zápasu k zápasu, ale doufám prostě, že se nám to povede a to playoff vybojujeme. Jsou tam fanoušci vděční za to, co se tam momentálně je, protože vy jste momentálně na 6. místě, 9 bodů na ty první dva, ale spíš by mě zajímalo, tam 3 roky zpátky byl vlastně sestup, řešili se finanční problémy celého klubu, krach a tak dále, a teď vlastně hrajete o poháry. Jsou tam ty fanoušci za tohle vděční, nebo prostě už koukají vejš? Já si myslím, že jsou vděční. Já si pamatuju, když 3 roky naspátek vlastně, nebo 3 sezóny naspátek se stoupili z nejvyšší holandské ligy, tak všichni si mysleli, že prostě ten klub úplně skolabuje, protože Twente to je historicky jako obrovský klub v Holandsku. Sice jako... V té provincii není nic jiného v tom Ofrajslu tam. Tak je tam Herakles a to je největší derby a to jsme tady taky hráli, takže to bylo taky hezký. Ale Twente prostě má obrovské jméno v Holandsku, možná ne tak pro fanoušky třeba z Česka nebo z jiných zemí, ale před 10 lety vlastně vyhráli titul a byli úplně na té špici. A potom vlastně co byly ty problémy, sestoupili do druhé ligy, byly finanční problémy a naštěstí hlavní sponzoru toho týmu zůstal tomu klubu věrný. A fanoušci, dá se říct taky, protože v té druhé lize většina těch zápasů Twente byla vyprodaná, takže to o něčem říká, jaký fanoušky máme a oni jsou vždycky vděční za každý odbojovaný výkon a my jsme vděční vlastně za ně, že je máme a že nás takhle podporují, protože jsem se ještě s tím nikde nesetkal a člověk to musí vidět na vlastní oči, aby prostě dokázal posoudit, jaký ti fanoušci jsou. Posloucháte podcast Fortuna Bar, jehož hostem je i nadále Michal Sadílek, který má své kořeny ve Slovácku, ale tam vlastně nikdy za Ačko nehrál, párkrát s nima trénoval, dobře. Michale, jak sleduješ Slovácko? Tak sedu hodně pozorně, protože mám tam bráchu, a Slovácko je de facto klub, ve kterém jsem vyrostl pro ten evropský fotbal, nebo že jsem se mohl potom posunout do Holandska. Takže jsem Slovácku hodně vděčný za to, že jsem tam mohl trénovat, že jsem tam mohl vyrůst a na Slovácku se dívám na každý zápas, pokud mám čas a pokud mi to dovolí povinnosti v Twente. No a ta série, oni teď vlastně 7 zápasů neporažení, 6 výher v řadě. Oni jedou, ne? Na to čekávání. Neskutečné, jako už minulá sezóna byla podle mě nad očekávání a i když jsem byl trošku zklamaný, protože jsem měl cíl s Libercem skončit před Slováckem, ale bohužel se nestalo, prostě se jim ta sezóna podařila o něco líp a tahle sezóna to jenom potvrzují, prostě, že ten tým si sedl a že jsou dlouho pohromadě a mají kvalitního trenéra. Takže já si prostě myslím, že tuhle sezónu můžu udělat svoje historické maximum a skončit klidně mezi nejlepší trojkou a zahrát si poháry v další sezóně. Já si pamatuju, že když jsem se kdysi připravoval na Slovácko a nějak jsem se tam informoval třeba na tvýho bráchu, tak vím, že mi říkali všichni, že ty jsi šel vlastně v jeho stopách, že když brácha udělal třeba na sportovce rekord v Kuprovi, tak ty jsi tak dlouho trénoval, dokud si toho Kupra nepřekonal a dokud ten rekord nespadl k tobě. Myslíš, že ti ještě patří? Myslím, byl jsem tam asi 3 roky naspátek na škole a podle mě tam ještě ten rekord nebo to moje jméno tam ještě viselo. Ale nedokážu říct, jestli to někdo překonal nebo ne, ale je pravda, že brácha ten rekord měl a že jsem měl obrovskou motivaci ho překonat a nakonec se stalo a jsem za to rád, že jsem ho v tomhle porazil. No a v loňské sezóně si ho málem i přestřílel, ty jsi měl úplně unikátní sezónu pro svýho pohledu, já jsem koukal, že jsi nikdy tolik gólů nedal, najednou jsi měl 6 gólů, 3 asistence, brácha to pak teda dohnal, dal taky 6 a hecovali jste se, řešili jste to?
Nehecovali jsme se, myslím si, že kdybych přišel už na začátku sezóny, protože jsem přišel až nějak v 9. kole, tak si myslím, že bych ho porazil, ale ne, brácha měl taky velmi produktivní sezonu, měl 6 gólů a myslím 10 asistencí. Takže to je prostě neskutečné čísla na středního záložníka. A doufám, že tahle sezona mu taky vyjde a třeba i on, že se posune ještě výš ze Slovácka. A ty a góly, v Twente zatím nic, tam máš jednu asistenci, ale ono to není úplně k tobě typický. Já když jsem fakt koukal na to, tak 6 gólů, to je úplný úlet. V tvém případě, i když se koukal na juniorku, tam si taky tolik gólů nedával za jednu sezónu. To vůbec. Mám sice jednu asistenci, ale co se týče statistik, tak mám zase nejvíc pre-asistenci jakože v celé lize, takže ale že bych jako nějak hrál na čísla, jakože potřebuji mít tolik gólů, tolik asistenci, to vůbec. Já chci prostě na hřišti vždycky odevzdat maximum a chci prostě vyhrávat zápasy a to je pro mě to nejdůležitější, aby se týmu dařilo a potom, když se týmu daří, tak samozřejmě, že jako individuál potom z toho nějak vyletíte. Takže nemáš nějaký limit, třeba aspoň 2 góly v sezóně? Ne, většinou jsem měl po první sezóně v PSV, tak jsem si říkal, že jeden gól se sezónu, že by byl vždycky příjemný a doufám, že ten jeden gól aspoň teď dám tuhle sezónu, ale jak říkám, hlavně doufám, že se nám bude dařit jako s Twente a že třeba o ty poháry zabojujeme. Ve Twente nejsi sám, je tam ještě Vašek Černý, ex-Ajaxid, řekni schválně, jestli spolu je držíte třeba i mimo trénink. Mě by zajímalo, jestli spolu třeba chodíte běhat, nebo takovýhle věci, jestli nějak se podílíš třeba na té jeho rekonvalescenci. Tak běhat nechodíme, protože vlastně když jsem tam přišel, tak první 2 měsíce Vaše měl individuální program v rehabilitačním centru, takže jsme se skoro neviděli. Ale první asi měsíc jsem bydlel u něho, takže i tak jsme se hodně zblížili a vždycky, když přijde na klub, tak se hodně bavíme a vlastně teď už druhým týdnem, třetím týdnem, tak trénuje s náma a hodně si to užíváme, když jsme spolu na hřišti a třeba jsme v jednom cvičení spolu a můžeme na sebe mluvit česky, tak občas nějakou srandu prohodíme, protože nám někdo nerozumí a je to jako hodně, hodně zábavné a už se těším teď, jak po repre přestávce se vrátím a bude poprvé v nominaci na soutěžní zápas a doufám, že ji naskočí a ten zápas se nám podaří. A ty máš 4 žlutý, ne, na Spartu? Tam je v Holandsku po 5. Takže ještě jeden zápas ti zbývá. Ještě jeden zápas, ale proti Spartě nechci dostat žlutou, protože potom máme Feyenoord a To je lepší, viď? To je hodně velký zápas, takže to budu schovávat až na Feyenoord tu žlutou. Zeptám se ještě, nebo zakončím to takovým volnočasovým tématem, a to je Nizozemsko a ta kultura, jestli jsi tam už třeba našel i svoje jídlo. Nizozemsko to jsou hranolky, frikadel a podobné věci. Už se tam dokážeš stravovat? Tak Holandsko mají většinou takové ty snacky jako frikandel, kroket a takové ty prostě jenom bulky a uvnitř toho něco smaženého. Samozřejmě, že když máme nějaký zápas nebo když máme nějakou vítěznou vlnu, tak potom třeba v autobuse dostaneme něco takového, ale to je prostě úplně výjimečné. Ale že by mi ta holandská kuchyň nějak vonila, tak si myslím, že moc ne. Protože tam mají docela takové divné kombinace. Přesně tak. Ale já prostě držím to svoje a když jsem doma nebo když je přítelkyně u mě, tak vaříme prostě tu klasickou českou. Pak se ptám na cestování v Zemsko, malá země relativně na vzdálenosti. Jezdíte všude autobusem nebo se využívá vlak? Jezdíme všude autobusem a i když třeba jsme tady hráli v Sittardu 3 hodiny cesty, tak jsme vyjeli prostě až den zápasu a taky je to něco nového, protože vždycky třeba v Česku jsme byli zvyklí, nebo jsem byl zvyklý den před zápasem už na hotelu a v PSV to taky tak bylo, ale v Twente je to jinak nastavené. No je na Twente hodně vidět, že to je víc takový rodinnější, menší klub než Eindhoven? Nechci říct menší klub, protože ten klub je fakt obrovský, co se týče jako
třeba počet sledovanosti jako lidí při utkáních na televizi a nebo kolik lidí chodí na stadion a zakoupených pernamentek a tak dále. Takže ten klub je fakt obrovský, ale v tom uvnitř toho klubu, nebo jak my trénujeme, tak prostě je ta rodinná atmosféra na tom prvním místě a od toho se to potom všechno odvozuje. Michale, kde tě najdeme po téhle sezóně? Jaký jsou tvoje kroky, nebo jak ty na to, co bys si ty přál? Já nedokážu teď vůbec říct, jak ta sezóna ještě bude pokračovat, ale rozhodně bych neodmítl to, kdyby Twente mě koupilo a zůstal bych v Twente a nějakou sezónu tam ještě odehrál, protože fakt se mi tam hodně líbí a hodně si ten fotbal teď užívám tam. Ale já vůbec nedokážu říct, jak se ta sezona bude vyvíjet, takže teď je podle mě ještě na to hodně brzo a myslím si, že až třeba únor, březen příštího roku, tak že se to pomalu rozlouskne. Tak my ti budeme držet palce. Michal tady ještě podepíše reprezentační dres, na který věnuje svůj podpis a o který můžete soutěžit na sociálních sítích Fortuny. Michal, já ti děkuji za návštěvu, držím palce nejen v Twente, ale i v reprezentaci, to hlavně. Hodně štěstí a ať se daří. Děkuji za pozvání. Tak takový byl další host Fortuna Baru, kterým byl Michal Sadílek.